sledovali hru a předešleme případným zraněním. Děkujeme. Čas 1.17, Branko Hostík, cíl hrá číslo 12, Březina Ravín, asistence hrá číslo 23, Mike Jakub, stav utkání 2-1. Thank you.
Offside. Offside.
53, branku hostí chtěl hráč číslo 12, Březina David, asistence hráč číslo 23, Kolek Jakub, stav utkání 2-2.
čas 13.04. Branku domácí chtěl hráč číslo 22, Vejk Láca. Asistence hráč číslo 4, Čuřík Jakub. Stav utkání 1-2. Pojďme si společně připomenout hráče, který nám stížuje na stav 1-2. Václav! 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 Čas 15.24. Branku domácí chtěl hráč číslo 85, Novák Martin. Asistence hráč číslo 59, Pascal Patrik. Stav utkání 2-2. Pojďme si společně připomenout hráče, který nám srovnal stav utkání na 2-2. Martin! Martin! Martin!
probíhá poslední minuta první třetiny. Thank you.
čas 24:45. Branku domácí chce hráč číslo 96 Lukáš Michal, asistence hráč číslo 9 Diviš Richard. Stav utkání 2-3. Zakázané dvory. Thank you.
zakázané uvolnění. Čas 29.15. Vyloučen hráč hostí číslo 3 Zadražil Vojtěch. 2 minuty sekání. Čas 30.07. Tým hostí potrestán menší pokutami trestem za přinížko hráči v hlavě ploše.
Trest odpíká hráč číslo 91, Alec Ondřej.
offside posouzený jako úmyslný. Zakázané boli. Čas 35-43. Branku domácích chce hráč číslo 19, to je Žadu. Asistence hráč číslo 37, Vrtina Marek. A hráč číslo 26, Zadlažil Matěj. Stav utkání 3-3. Na stav utkání 3-3 nám srovnal Jakub. Čas 36-14, Branko Hostík, co hrá číslo 23, Amplek Jakub. Asistence hrá číslo 12, Březina David a hrá číslo 20, Anděl Lukáš. Stav utkání 3-3.
poslední minuta druhé třetiny. Upozorňujeme diváky, aby pozorně sledovali hru a především tak případný zranění. Děkujeme. Čas 4:15. Vyloučen hráč na hrácích číslo 3 Sola Aleš. 2 minuty podražení. Všem fanouškům, kteří přispěli do sbírky pro děti z Prostějovské nemocnice, moc a moc děkujeme. Vybraná částka bude večer zveřejněna na webu Fancov Prostějov a také i posléze na stránkách LHKSČD Prostějov. Ještě jednou děkujeme moc.
tým domácí hraje v plném počtu. Zakázané góly. Dámy a pánové, dnešní utkání sleduje 1353 diváků. Děkujeme. Offside. Thank you.
zakázané uvolnění. Čas 48.58, branku domácí střelil hráč číslo 29, Dragoun Michal. Asistence hráč číslo 24, Centovský Jiří. Stav utkání 4-4. Pojďme si připomenout společně hráče, který nám srovnal na stav utkání 4-4. Michal! Čas 54.8.
branku hostích chtěl hrát číslo 15, Grigor David. Asistence hrát číslo 55, Meladovský Marek. A hrát číslo 16, Jarda Aleš. Stav utkání 4-5. Zakázané volně. Thank you.
Čas 54.14. Vyloučen hráč domácí číslo 26. Zadražil Matěj. 2 minuty odražení. Čas 55.34. Branko domácí chtěla hrát číslo 97, Enkrvec Matouš. Asistence hrát číslo 24, Četkovský Jiří. Stát utkání 5-5. Ano, přesně tak, hodno si připomenout střelce. Matouš!
offside. Probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Thank you.
čase 58.16 si tým hostí vyžádal metrový čas. Offside.